Zdravím všechny fanoušky kanálu Korbo, zdravím všechny hráče, hráčkyně, chtěl jsem říct lovce, lovkyně, ale samozřejmě zdravím všechny řidiče a řidičky, ale i lovce a lovkyně u další epizody ze série SnowRunner tady na kanále Korbo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já pochopitelně natáčím, takže ještě jednou díky za vaši podporu. My jsme stále na mapě Háje v oblasti... Ty kráso, myslím si, že ústav, ale já si to nikdy nepamatuju. Rozcestí, dobře. Takže v oblasti rozcestí dneska bych chtěl splnit minimálně dva a třeba i tři úkoly. Focení, zdejší příroda je nádherná, o tom žádná. Snažíme se to tady připravit na nadcházející turistickou sezonu a to znamená trochu té propagace. Proto potřebujeme všechny fotky, které se k nám dostanou. Přijmout, spustit. A co je cílem? Jo, tady to mám vyfotit, tady to mám vyfotit, tady to mám vyfotit, tady. No, jsou docela odlehlý místa, tyjo. To jsou jako docela odlehlý místa. Toto bych možná dneska zvládl, protože pojedu sem, zvládnu i tady toto. Jo, dobrý, hele, takže budeme o tom přemýšlet, nicméně já dneska začínám tady tou kontrolou blahobytu, to je jasný, spustit sledování, máme to tam zkontrolovat, mám tady namyšlený opravdu dva úkoly na tady této mapě, možná jestli zvládneme udělat i to focení, tak by byly tři, to bych se posunul, páč to máme 30%, 24 ze 107, no já musím zabrat, kámo, musím zabrat. Ale je tady to hodně a jak jsem to říkal minule, ono ne, že by ta mapa byla těžká, ale toho ježdění tady, prostě to máš z jedné strany na druhou, je toho opravdu hodně. No a já se jako nebojím se toho, pojedu tam přímo tady s tím návěsem, doufám, že nám ještě nějaký palivo, to si ještě teda zkontroluju, než tam vjedu dotankovat, jo, tak to je dobrý, to tam mám dost. Ty kraso, tak toto bylo hodně napínavý. No a někde tady, jak se bude stáčet cesta doleva, tak my vyrazíme doprava. Tady se to musí projet skrz. A myslím si, že už teďka... Zaber. Ty jo, dobrý to bylo. Myslím si, že už teďka... No, teďka doprava. Hodně doprava. No, tady takhle. Potom krajíčku. Zaber. No, ten přívěs mě teď to už asi nestočíš. A teď doprava. A teď zaber. No, kudy tudy. Já nevím, jestli to projede ten návěs, já určitě. Tak, toto je první místo, který mám zkontrolovat. Jedu tady rovně. Jo, tady je takový sešup. Takže toč. Máme první fáze odemčená. Teďka pojedeme na druhý místo. To bude kousek, to je kousek tady. Ty jo, no, to bude dobře napínavý. Dobře napínavý. Jedu tady takhle nahoru. Nahoře doprava, je to tak. No, držím se furt tady jakoby té cesty. Oni jsou tady asi dvě, které se mně zdají, já se mám vydat tady tou vlevo. Zaber. No hlavně tady, ježišmarja, co tady jde za ropovod? Tady vede nějaký ropovod družba nebo něco. Tak jeď, toč to doprava. Kukačka. Pozor. Jo, takhle. Aha, já jsem si nepřečetl totiž znění toho úkolu. Tak to... Zaber. To budou tady nějací chlápci, co opravujou. Ty jo. No ne, to není ropovod, to je ty brňo... To je zábradlíčko, aha. Tak, máme druhou fázi a třetí je kde? No, tady nad kamerem. Dobré napínavý. Toč.
Tady je to. Bacha na toto. Já se podívám se do mapy, ať to přečtu. Takhle. Furt rovně, jo. No by se dalo jet dvěma způsoby, ale já vezmu tady tento teda. Tam nepsali, že bych to měl dělat tím. Jo, tam je to. Scoutem. Já teď nevím. Já myslím si, že to vezmu takhle. Jo, tady to půjde. Čtu terén dostatečně dobře. Tady rovně a tam doleva. Tak jo, to bude dobrý. To bylo celkem lehký teda. Jo, a tady je nějaký úkol. Toč to teďka doprava. Zpátečku. Tak, máme to. 1000 expu, 150 expu a 1000 peněz. Objeven nový cíl, odhozené chemikálie. Tak. Takže sledovat úkol, ne, přijmout, spustit sledování, a co je úkolem? No, ale ještě, že jsem měl tady s tímto, čověče. Mhm, tak to bylo jako kauf. Kde to je? Odhozené chemikálie. Mám to dovést semka. No a tam přesně já jedu. Ty kráso, tak to jsem teďka udělal hodně dobře. Tak jo. Jenom tam budu muset někde nacouvat. Musím se podívat do mapy, kde to je. Z přívěsu po mé levé ruce. Takže tady po té cestě nahoru, po které jsem přijel. No. Tak pojďme couvat. Nevím, jestli se tady dokážu vytočit. No já určitě nevím, jestli ten návěs. Ne, teď jsem teda samozřejmě špatně točil, ale uvidíme. Jo. Tento strom sem, tento už nedám. Tak a teďka, jo, tady jsou ty chemikálie, aha. No, dobrý, to jsou malý paletky, to bude náložit jako pěkně. Ta jedna tam visí ve vzduchu, nebo co? Jo, visela. Tak, jsme zde. Aktivovat kotvu. Spustit jeřáb. No, to bude lehký. Mám to odvést do sběrného odpadu, jo. Tak, pojď, přitáhni to. Tak. Teďka ten druhej. No, já nevím, jestli se mě to tam podaří naložit, ale to mě asi nevadí, mě to jedno, protože to z toho vypadávat nebude. Tak. No, já jsem zvědavej, jestli když dám teďka jo, zabalilo se to, tak to je dobrý. Opravit jeřáb a jedem. Hele, mám to zavést, podívám se kudy tudy, odhozené chemikálie dělám. Jo, pojedu takhle, přímočaře. No, první fáze je teda dostat se odsud, pak se budu dívat dál do mapy, až uvidím, jak to tam vypadá. Jenom tak jako mimochodem, není tady nic na to focení, abych se tady pak nemusel pachcachtat znova. To bylo focení. Tady nic, tady se nic fotit nemá. Tak to je dobře.
počkej, teď jsem to moc špatně udělal. Tak. Toč. Teď se vytáčej. Tak. A i přes pravou. Na zpátečku. A teď už se tam dostanu. A musím se mrknout teďka do mapy, kudy tudy. Tady mezi těma stromama, jo, vidím to. Tady před tím, tady doprava, já jsem si to tak trošku myslel. Zaber. Ono to tady, já jedu tam k tomu, ne, tady k těm silům vpravo jedu. A teďka mě řekni, jo, tady doprava. No, to je hodně, hodně napínavý. Hele. Jedu tudy. Tady to vidím, že to jde. Dobře. Dostanu se na tu cestu v pohodě a po té cestě už tam dojedu. Tady je, myslím, rozcestí odbočka. Ne, tady jedu doprava, jo. Takže po cestě tady doprava, toto není cesta, to se mě zdálo jenom. Nebo takhle, není to cesta zanesená do mapy. Jo. Kolik se jich tady vezme? 5, jo. Já mám totiž potom nějaký další plány, s tím budu se muset malinko rozhlídnout. Abych věděl, co přesně naložit, když už tam jedu s tím 5pozicovým návěsem. Protože já tam potřebuju minimálně 3 náhradní díly na jednu zakázku. Na jednu zakázku tady potřebuju 3 náhradní díly a na další úkol, který budu plnit, budu potřebovat taky 3 náhradní díly, takže to všecko vezmu naraz. Zaber. Kde to tady mám vykládat? Jo, počkej, já jdu až sem, aha. Dobře, tak to jsem myslel, že to budu nechávat tady. Takže sem se budu vracet. V pořádku, rozumím. Tady to zapadne. Tady to pěkně rozbombardovaný. Tak, přidej. Pojedu asi rovně, ne? Jo, dobře. Rovně bylo nejlíp. Tak. Tady se ještě vymotat na tom nádraží. Takhle. Ukaž tady. Bacha na ten panel tam. Bacha na vagóny. Tady doprava. Teď nevím, na kterým triggeru přesně to mám vykládat. Pojďme se mrknout. Asi na tom zadním bych to tak tipl. Tak tady na tom zadním, ne? Takže na tom prvním. Jo, takže na tom prvním mám 270 expu a 2000 peněz. Naložil jsem si tady toho trošku víc. Uvidím, ať to je trošku zajímavější, jo. Tak, připojit. Čerta starýho, hnedka při tom připojování se mě to... No, tak.
a pustit jeřáb. Tak. Tak. Mám ho vytažený, ne, to mám vytažený max, jo. Stáhni toto. Tak, dobrý, povol. No hele. Zkusím to. Ne, povol. Zkusím to. Já potřebuju troje, mám tam troje náhradní díly na auta. Ty troje náhradní díly povezu semka. Tady. Mezitím ještě projedu tu místo na to focení. Pak tam mám další troje náhradní díly, který potřebuju na zakázku do posledního šroubku odvést na Harvest Corp. A ještě tam mám další nářadí, který potřebuju dvoje cihly. Já jsem vzal troje, tak mám jedny navíc. A ty mám taky zavést na Harvest Corp. Takže jo, tak to mě, to mám jedny cihly navíc, OK, to nevadí. Takže to mám přípravu na další zakázku a uvidím, jak se mi to povede nebo nepovede. Pomaličku, no tak dívej se, odvést to klasicky umí každej, ale takhle na ostřáka to vezu 9 palet, jo. Změníme čas. No, kdo se bojí, nesmí na SnowRunner. Já už jsem to říkal několikrát, já se samozřejmě nebojím. Dokonce si můžu dovolit jedny ty... A, ty kraso! Tak teď už to málem letělo. Já si můžu dovolit jedny ty cihly dokonce ztratit. Tak bude to napínavý. Bude to hodně napínavý. Já si se budu... v tomto případě snažit jet jako po té cestě, no. Nebudu nic jako vedle vymýšlet, to nemá vůbec žádný smysl. To nemá vůbec žádný smysl. Paliva mám, ty brďo, akorát do tanku, protože mě zbývá v tom návěsu posledních 11 litrů, tak pojďme, ať máme nějakou představu o tom, kolik toho máme. Je poslední, z toho posledního tam dovezu akorát drcenku. Tady pojedu doprava, protože to zleva je, kudy jsem přijel. Já se mrknu do mapy. Jo, ale vezmu to tady má. Tak to je jenom kousíček, takhle. Jo. Na to focení jedno je tady, jedno tady. To focení ještě dám, samozřejmě. Uvidím, to si ještě promyslím. Tak, to je jako dobrý návěs, protože ten to jako pěkně vezme, no. To tam jako samozřejmě aretuje ty zadní palety. Takže... to tam jako lítá trošku. Myslím si, že vlastně zbytečně mě tam lítá, ale nedá se nic dělat. Musíš to vydržet do té první vykládky. Tak si to tam jako přerovnám. No a tady už budeme na silnici, to půjde samo. No tak s tím já ještě udělám i to focení. Tuty. Tak, možná tady trošičku. No uvidíme, co se tady stane nebo nestane. A ten návěs mě asi tam sklouzne. Teď jak to, jak ten motor zabral, tyjo. Tyjo. Dobro. Máme to. Jo, tak to je taky dobře letěla. Značka, tak. Mám to za sebou, myslím si... No, na to si musím dát bacha na ty přejezdy. Krucinál, no. Tak. No, tak už to teďka potáhnu takhle, nebudu to předělávat. Na ty přejezdy si musím dát bacha, no, ale takhle teda nemůžu jet, jako. Takhle nemůžu jet, jo. Vím, že já to tam nedám, takže to musím dát jinak. Musím to dát jinak, protože já jsem, když jsem to tam dával, tak jsem měl samozřejmě auto odpojený vedle, jako jo. Takže teďka už to dám sem. Tak. Je, nahoru. Tak, a... tak, dobrý. Takže takhle to povezu teďka.
Jo, takhle to povezu úplně na pohodu. 9 palet. No, ale říkám, tady s tímto návěsem to je trošičku takový, no. Jakože to asi dá každý. Tak, pojďme se mrknout na to, kolik toho mám vyfotit v rámci toho focení. Teda, jenom tak mimochodem. Focení, 1, 2, 3, 4. No, tak tady semka nepojedu. Hele, tak focení necháme na jindy. Focení necháme na jindy. Takže to jsou fakt jako mimo zakázky. Pomaličku. Pozdě jsem si na to vzpomněl. Pozdě. Jo, nebudu to teďka už napravovat. To bych tady taky mohl napravovat na každé zatáčce. Dá se tady sjet do pole? Nedá. Jo, dá. Kdybych jel přes to pole, tak bych si to, teď jsem si myslel, že už mě to padá, ohromně zkrátil. Jo, půjde, tak to pojedem, pojedem. Musím se podívat, kam ale na tom poli jedu, rovně, jasný. Nezapadl jsi, ne. Tady, jo, dobře, tady za tím brdéčkem je ta zastávka. Tam je, ano. A my míříme tady k tomu traktoru takhle. Tam bude jedno takové zajímavé místo. Tam se ještě, myslím si, že pěkně... Tam se možná ještě pěkně zaboříme. Tak, jedna věc je, že musím projet toto. No. Tady to je takový jakože ta zastávka, ta značka zastávky mě asi uhne. Dívej se, už mě to tady padá. No, tady to není dobrý. Tam to nebylo dobrý, ale takhle to tam bude furt držet. Snad, tyjo. No, tak to jdeme spravit. Jdeme to spravit, protože tam to už vidím, že nedrží. No, jdeme, jestli se mi to tady podaří dát zpátky. Tak. No, toto se mě... Takhle. No, tak toto tady jako, teď se mi to trošičku tady nedaří. Potřebuji dojet aspoň na to jedno místo. To tady neudržím. Tak jedem. Myslím si, že mě to tady někde spadne. Ale jak jsem říkal, já si můžu dovolit de facto, jo, takže tady mě to spadne, já můžu si dovolit jedny ty ztratit, jedny ty cihly, protože já vezu jedny navíc. Zaber, tady je to, no toto jsem věděl, tady je takový ohromný bahnisko. Ale už z toho venku. No, teďka o ten strom mě to spadne, nespadne. No, to kous. No, už mě to padá. Ale to nevadí, já ty
Tady se mi už to povolilo, takže znova. Šups. Tak. Tak, otočit trošku. Dolů toto, rameno. A jedem. Tam to budu muset jako opravdu přeházet. Já nevím. Uvidíme, asi tam budu muset potom to přeházet, ale to si nechám potom za komerou, si to přehážu, toto doplň, dokončím, tady ten úkol. A dneska jsem udělal 3, což je super. Tak si tam přerovnám ty cihly a vyrážím směr Harvest Corp. To je mapa, kterou nemám vůbec objevenou, takže v příští epizodě budeme objevovat, poznávat. Jsou tam 3 vyhlídkové věže, myslím, takže si je objedeme. Mrkneme se, kde tam co je, já budu muset dotankovat, protože tomuto teda jako zlověstně dochází palivo. On to bude dávat odzadu, že? To je škoda. Kdyby to dával odpředu, bylo by to lepší. Ten materiál. Protože nakládá ho odpředu. Teď se tam pěkně usadila ta cihla. Tak. Počkej, kam to mám zavést ty zásoby? Jo, ještě dál, aha. Tak to jsem špatně odhadl. Projedu to? No, neprojedu. Tady se musím protáhnout mezi tím stromem a sloupem. Tak. Toto je ono, takže ještě dál trošku. Toč, toč, toč. Tady je taková farma. Kde je? Jo, tam vzadu až to je, aha. Takže na tu farmu to mám dovést. Tak semka. No, škoda, dávalo se to tam odzadu, no. Takže 4450 peněz a 300, mám pocit, že 80 expů. No jo, takže úkol je hotovej. A my v té příští epizodě zajedeme na ten Harvest Corp. Pojďme se na to podívat. Můžu si to hnedka aktivovat. Já budu udělat tady to do posledního šroubku. Takže na vedlejší mapě udělám toto, přijmout úkol. Postupně to svezu, pak zavezu tady ty náhradní díly. A hnedka vezu dvoje cihly na úkol. Ne, experimentální pole. Tady toto. A jo, v pohodě. Na ústav. Jo, to tam dáme, hele, v té příští epizodě. Myslím si, že pro dnešek to všechno stačilo. Dochází mě, sakra mě dochází, Pavlovo. Takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau, bando.